Zastávka u lvů berberských nemůže chybět při žádné návštěvě zoologické zahrady na svatém kopečku u Olomouce. Méně se už asi ví, jak moc jsou tady v chovu těchto mimořádně vzácných šelem úspěšní. Lvy berberští ve volné přírodě už vůbec nežijí a v celé Evropě se jich chová asi jen 80 jedinců. K záchraně tohoto ohroženého druhu přispěla Olomoucká zoo od roku 1995 už 20 mláďaty, které se zde narodily a zdárně odrostly. V současné době je na kopečku k vidění tříčlenná lví rodinka. Ostatně lvy jsou jediným druhem kočkovitých šelem, které žijí rodinným způsobem života. Lvíčí sameček má africké jméno Tembi, což znamená naděje. 11. května bude mít jeden rok. Otec Šimon je původem domácí, narodil se tady v roce 2005. Matka Lily je s ním od roku 2009, kdy spolu vytvořili chovný pár. Provází neobyčejný příběh. Lily se narodila v irském Belfastu, odchována ale byla jen uměle, pouze ošetřovatelkou a jejími dvěma psy. Někteří ji tehdy prorokovali, že nebude mít patřičné sociální návyky, nebude se schopná pářit, natož rodit a postarat se o mláďata. Šimon byl pro Lily prvním lvem, kterého v životě uviděla. Nakonec se z ní ale stala vzorná matka i partnerka. Se Šimonem tady vychovali už 6 lvíčat, Tembi je 7. Roku 2013 dokonce porodila mláďata, jediná toho roku na světě. A Šimon, ten je nyní žijícím berberským samcem s největším odchovaným počtem mláďat na světě. V České republice jsou v současnosti lvy berberští kromě Olomoucké zoo jen ve Dvoře Králové, v Liberci a v Plzni. Většina z nich jsou zdejší odchovanci. Dnešní soutěžní otázka zní, kolik mláďat lvů berberských už odchovali v zoo na svatém kopečku. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 5. dubna. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.